fracture documents from Kharkiv. Team for Ukraine a Maidan Monitoring Information Center spolupracují na výzkumu, dokumentaci a sbírání důkazů o válečných zločinech ruské armády na Ukrajině. Jedním z výsledků je výstava, kterou představují v Evropském parlamentu pod mou záštitou, dosvědčující válečnou agresi Ruska. Se mnou tu je momentálně jako první host, člen týmu Team for Ukraine a analytik Maidan Monitoring Information Centra, Adam Sibera. Adame, vítej. Dobrý den, děkuji za pozvání. Ty důsledky konvenční vojenské agrese na ukrajinském obyvatelstvu můžeme vidět zde na snímcích nebo na záznamech a nahrávkách přímých svědků, které vy jste sezbírali. Rusko ale většinu ze svých činů popírá a využívá svého vlivu a propagandy k přesvědčování i nezanedbatelné části české i evropské veřejnosti. Můžeš proto prosím jako člověk, co tam byl, trošku blíž popsat, jaké to skutečně na místě je být a jak se proměnil Charkov? Tak z toho lidského pohledu, obzvlášť z začátku, to nebylo nic příjemného, protože je to frontová oblast a to město je vlastně de facto každý den pod obstřelem. Dokud byl Charkov vlastně v částečném obklíčení, tak ty obstřely byly mnohem častější, než jsou dnes. V tohle pohledu se situace trošku zlepšila, nicméně stále tam dopadají rakety a stále tam umírají lidé, i když ta akutní hrozba ruské armády je vlastně vytlačena už z Charkovské oblasti, která byla osvobozená tou velmi úspěšnou protiofenzívou v září minulého roku. A z pohledu toho člověka, co participuje na tom výzkumu, tak jako někdo, kdo se zabývá dezinformacemi, hybridní válkou a ruským vlivem v České republice a na Slovensku, tak samozřejmě ten přechod do Ukrajiny, kde Ukrajina vlastně sloužila, řekněme, v těm hybridním a informačním operacím Ruska, jako řekněme, jako je pískoviště už ještě před 14. rokem, mnohem dávněji, tak jsou to nesmírně cenné zkušenosti, protože to člověk samozřejmě vidí z první ruky. A ještě bych chtěl říct, že pro mě osobně hrozně cenné od Ukrajinců se učit, jak dezinformacím čelit, protože momentálně si myslím, že dá se říct s tím, kvůli té blízké zkušenosti, jak s tou konvenční, tak tou hybridní válkou, mají jedny z nejpropracovanějších obranných mechanismů. No a mě by právě z hlediska těch dezinformací zajímalo, s jakými se nejčastěji setkáváš při ukazování těchto důkazů válečných zločinů Ruska? No, nejčastěji je popírání a nebo vlastně... Že to je třeba od někud jinut ta fotka, jo? Ano, ano. A tohle bych třeba, sice ne přímo z Charkovské oblasti, ale vypíchl bych, když probíhala Irpiň a Buča, tak vlastně ta první reakce Ruska byla to popírat. A pak, když už to nešlo popírat, tak odvádět pozornost někam jinam. Vlastně podívejte se, jo, takový ten klasický narrativ, co udělala Amerika tamhle, co se stalo v jiných válkách. A vlastně tak jakoby se vyhýbat těm přímým konfrontacím s toho, co tam ruská armáda provádí. A pak bych ještě zmínil, že často je to jenom zahlcování vlastně toho informačního prostoru několika nepodloženými teorií a ty analytici vlastně, nebo i celá veřejnost se v tom houští nebo klestí dezinformací pak velmi složitě orientuje a neví si rady, jak v tom navigovat, což samozřejmě ten lidský mozek unavuje a otupuje ty obranné mechanismy a člověk je pak náchylnější různým ruským narrativům věřit. But I would just like to say that in the last year, Russia has spent over $1.9 billion investing in propaganda with the intention to undermine the support for Ukraine and with the intention to cover the criminal offenses and the war crimes they are. My guest of honor is Natalka Zubar, chair of the mentioned Maidan Monitoring Information Center. Also, very warm welcome to you. Thank you, Marta. And to you, my question will be very personal, because as I learned from your colleagues and you, you were staying in Kharkov. Yeah. And I wanted to ask,
How was it and why did you stay? I stayed because I was preparing for the war. I knew that the war is coming. I knew that my place in the protection of my native city and Ukraine. And I saw my role as a documenter, as someone who monitors and document the Russian war crimes as they happen. Because we know from the past phases of this war that at some point of time they will try to deny. We were not there, like they were saying in during the occupation of Crimea. So I wanted to document the war as it was ongoing. In our case in Kharkiv, it means bombing from the aerial bombs, shelling with any types of artillery and also rocket strikes. What's your, I would say, favorite, but part of the exhibition that you really want to point attention of people towards? Yeah, that is a part dedicated to the scientific nuclear facility and scientific nuclear reactor, which is located in the north of our city, which we expected be a Russian target back in the March. And so we were going there like once a week or even more often to record the assault as it was ongoing. Right now, the criminal case against the Russian, particular Russian military commanders, is in the final stage, and hopefully the indictment will be announced like in few days, related just to this facility, because the craters from the aviation bombs were found, and it's not the facility which could be bombed by mistake. And we focused on the destruction of civilian infrastructure. Everything you see here is actually civilian infrastructure. Last time I knew any numbers, it was like 15,000 war crimes registered in our region. So most of the pictures you see are parts of the criminal proceedings. And we hope that our work at some point of time can be used in international courts. Další, s kým tady budu mluvit v rámci té výstavy, je zakladatel Team for Ukraine, Petr Pojman. Vítejte. Děkuji, dobrý den. My jsme se teď s Adamem Siberou bavili o tom, že proti těm dezinformacím se dá bojovat právě tou dokumentací toho těch válečných zločinů na Ukrajině. Evropský parlament ale třeba na začátku letošního roku schválil i rezoluci zřizující zvláštní tribunál pro zločiny agrese proti Ukrajině. Dají se ty vaše důkazy, důkazní materiály, nahrávky použít třeba pak i u soudu? Dají se použít a už se dokonce v Charkově v jednom případě byly použity pro dokazování konkrétních zločinů konkrétních vojáků Ruské federace. A ta dokumentace a monitoring válečných zločinů v podstatě musí probíhat pokud možno co nejdřív po tom, co to je možné, protože zkrátka, jestli pokud tribunál začne za určitým zpožděním, tak to tolik nevadí, pokud budou už nazbírány důkazy, fotografie, svědectví, budou vytvořeny kontakty na ty svědky. A potom takový důkazní materiál je možné samozřejmě použít u jakéhokoliv soudu, pokud je zezbírán způsobem, který odpovídá nějakým normám. My jsme prošli určitým krátkým školením od české policie, takže minimálně pro tyto procesy to použitelné bude, ale samozřejmě máme větší ambice. Já jsem byl ve Spojených státech na začátku května, kdy jsem právě i tyto otázky konzultoval, takže předpokládáme, že ty naše materiály budou použitelné i v tomto směru. And there are also witnesses and victims we were talking with of torture and people who died and are buried in the mass graves. There is only one photo from the mass grave in Izum. For obvious reason, we cannot show the pictures of the bodies we were helping to examine in Izum September last year. But these are also war crimes, which has to be mentioned in this. Jaké jsou ještě další projekty a události, které Team for Ukraine chystá? Na čem pracujete? My máme několik takových jakoby zásadních
projektů, kterých já sám se podílím spolu s Adamem Siberou na tom, na té dokumentaci těch válečných zločinů. Navázali jsme vlastně už spolupráci s ukrajinskou policií, s dalšími ukrajinskými bezpečnostními službami. Ta spolupráce trvá v podstatě už od roku 2014 a v tomto kontextu se dále prohlubuje, ale není to jediné, čím se zabýváme. Dnes v podstatě, pokud jde třeba o objem finančních prostředků, tak zdaleka nejvyšší objem finančních prostředků vybíráme a investujeme do humanitární pomoci, a to nejen do humanitární pomoci ukrajinským civilistům, ale i do pomoci ukrajinské armádě, protože tato pomoc má teď velký smysl, vlastně smysl skoro největší, protože čím více bude zbraní, které budou použity proti ruskému agresu, tak tím dřív válka skončí a tím míň bude spácháno i těch válečných zločinů. Aktuálně velmi úspěšně probíhá projekt, jehož cílem je podílet se na odminování aspoň části chersonské oblasti, kde máme taky kancelář v Chersonu, a budeme kupovat v blízké době ve spolupráci s dalšími organizacemi systém Božena, který je poměrně drahý, ale už máme vybráno 400 tisíc euro, to znamená, jde to velmi dobře. A samozřejmě i to odminování je zároveň i monitoringem válečných zločinů podle umístění min v civilních objektech například, čemuž jsme se věnovali už dříve v Izumu během exhumací masového pohřebiště v Izumu těsně po osvobození, a i to je takový dobrý příklad, jak dobré je být na těch místech osvobozených v podstatě v řádu dní po osvobození, protože to je kvalitní důkazní materiál, lidé si pamatují, co se dělo, a ta práce má mnohem větší smysl, než přijet na to místo s velkým zpožděním, protože jak jsem hovořil s kolegy, teďkom právě ve Spojených státech, jsem se setkal i s velmi zkušeným českým vyšetřovatelem válečným zločinu Vladimírem Zurem, který mě říkal, že vyšetřovatel se na to místo dostane třeba po 3 letech. Mm-hmm. Oficiální, formální proces, který začne se k řadě obětí nebo svědků, se on dostane za 3 roky. A bez toho, aniž by různé iniciativy, včetně té naší, nenazbírali ten materiál předem, v té době, kdy je to aktuální, tak on má mnohem těžší práci, nebo ona teda. To mě tím pádem vede k závěrečnému dotazu, a to, kde vás můžou lidi podpořit třeba finančně, pokud chtějí na systém Božena nebo na něco jiného z vašich aktivit přispět. My máme samozřejmě webové stránky www.teamforukraine.eu. Tam je několik možností příspěvků přes PayPal, přes QR kód na různé typy účtů, eurové, či korunové, dolarové. A budeme samozřejmě za jakékoliv příspěvky rádi, ještě víc budeme rádi za jakoukoliv spolupráci v rámci oficiálních projektů a programů. My teď realizujeme jeden monitorovací projekt za podpory Vyšehradského fondu, ale řekněme, jsou to všechno projekty menšího rázu. Chtěli bychom najít něco systematičtějšího, dlouhodobějšího, něco, co by umožnilo zkrátka, aby si ti lidé tomu mohli věnovat skutečně na plný úvazek, nejenom jako dobrovolníci. Já vám moc děkuju za to, že to děláte a že jste to i přinesli dnes do Bruselu ukázat všem, co zde pracují a co zde mají třeba tu politickou zodpovědnost. Děkuju. Děkujeme moc za zájem o naše práci. We need to have these war crimes, these casualties, these civilians, these children documented at least. That's the least that we can do for them.